Srdečně zdravím, moji milí. Doufám, že se máte dobře. Mám pro vás nabídku, abyste se měli ještě líp. Už se nám to blíží. 14.7. se na vás já a můj tatínek těšíme v prostoru Space, což je jogové studio. Přijďte na 18. hodinu na naši talk show Hoď se do pogody. Jak to bude vypadat? Budeme číst zábavné povídky z našich knížek Hoď se do pogody a buď v pogodě. Budeme vyprávět báječné historky, budeme zpívat skvělé písničky, spoustu z nich budete i znát, takže si můžete zaspívat spolu s námi. A potom, kdo budete mít chuť, tak ještě bude autogramiáda, protože právě přivezeme sebou knížky, přivezeme sebou i jejich audioverze, já sebou budu mít fotky, které vám podepíšu. No a užijeme si spolu krásné 2 hodinky. Moc se na vás těšíme. A kdo byste si chtěli objednat lístky už teď, tak když půjdete na Prague Spirit Festival, tak tam si můžete lístky objednat, nebo na odkazu si je můžete přímo pořídit, nebo pokud budete mít cestu, tak se stavte přímo ve studiu Space v Žitné ulici, Žitná 7. Tam si můžete lístky pořídit. Je to malinký komorní prostor, takže nevejde se tam moc lidí, tak neváhejte, aby na vás vyzbylo místo. Moc se na vás s tatínkem těšíme a užijeme si krásný letní večer. A vy, co jste někde na dovolené, tak vás takhle srdečně zdravím a těším se, že se uvidíme zase třeba někdy příště. Jo? Mějte se hezky a těšíme se.